Peklo veselá, peklo veselá, peklo veselá. A co je peklo veselá? Peklo veselá tam máš Bionická, krát, hezky peklo, Hydris. Hydrit? Krajina peklo, paneláky, jo, jo, to psala nějaká holka, prej, že dala fotku na Facebook, vole. Byla jsem na skvělé kapele Past a domů si nesu jejich desku Hybrid. Přichází pravda, svět se pootočil, už není sranda, už jsou jenom bomby a čoudy a všechno je jedno a taniny a rozdupaný maliny a bomby, bomby do plic, už nic se to refresh, whiplash, flashback. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Morenika, na koberci se mnou, vole, v pás pokazí, nechytíš mě, nemám pás, jenom kost, kobelín, princ, nás je pálení. Prosím tě. Odlepuje se mi to. Já mám pocit, že mám, vole, na sobě celý den batoh na jednom rameni. A to není všechno, ale pak mám ještě tady, já se úplně rozpadám, pánové. Jo, z čeho to máš? Hele, nohu jsem si zrakvil minulý týden na koncertě v Pardubicích. Že jsem při prvním tracku, vole, vyskočil a spadl jsem takhle na nohu. O, nepříjemný. A pak jsem to musel odskákat celý zbytek toho koncertu. No, a tohle, co jsem předevčírem chtěl posilovat a prostě jsem se vloknul, vole, no. Lak na vlasy tady nemáte, co? Co chceš? Lak na vlasy asi nemáš, co? Ty vole, nemám. Ale je to jenom kaviár, nebo je to jenom zkažený sejra? Kaviár? Zkažený sejra? Myslím, že milion plus má lepší catering. Tak to bych se hádal. Já jsem vždycky nevím. Hele, jestli to bude průser, tak jdu domů. A jestli ne? Tak si dám pivo a pak půjdu. No jo, pánové, jdu si lát. A jeho dži. Jdu si jdu pro pivo. Rovný doprava. Mírat a pít s nemovici. Kluci, já nechci, proč nedělám třeba v kanceláři? Nestresuju se, vole. A teď se napij. Ne! Nikdy se neholte narychlo před koncertem, podívejte, co se vám stane. Pořežete se, anebo já pořežu vás. Ayo cepat, ayo cepat, ya, dan, pergi.
Dobrý. To je dobrý. Dobrý. Tak jo, to je dobrý. Takže děti, nikdy nepijte před koncertem. Není to profesionální. Horší je pít během koncertu. Já samozřejmě nic z toho nedělám. A hlavně, nikdy nedělejte rap. Skončíte jak Izumandias. Pačka. My jsme zvyklí hrát před tolika lidma, takže je to vždycky takový jako... No ale přesně, a mně se často stává, že to dám na zvukovce jako tak jako uvolněně. A najednou. A pak na koncertě jsem, dneska to bylo tak jako napůl, ale na zvukovce jsem měl takový jako flow. Jo, jo, jo. Jo. Jako, pak je koncert, postře, ale přitom i tři takty a už nemůžu. Jo, tak, hele Láďo, napál to. No tak jo. Jde to napálit víc ještě? Hele, u vás jo. To už si to, kámo. Jsme to skvělý. Šťastný a veselý. Krásné svátky. Bye.
Díky moc! Jste skvělí, jste skvělí. Díky moc. Díky moc, že jste přišli. Díky moc, že jsme si s váma mohli zapařit. Ztratil se telefon. Ten je tvůj, kámo, dobrý, máme telefon. Díky moc, dámy a pánové, Ivoš Sedláček. Dan fucking Kranich, díky! Past, díky moc. Užijte si večer, uvidíme se na baru. A ne, že budete domů, mi hajzlové. Žádný spaní, zítra se nespí. Dobrou noc. Užijte si CCC! Ale jak jsem mluvil se Sifonem o tom hlasu? Že mi jako nevypadává. Kom si kom sám, vole. Brácho. Ty vole, já jsem byl úplně v takovým... Já jsem, no já jsem taky tady vychodil, že jsem byl úplně, já jsem přišel do třetí, jsem byl úplně vyčerpaný. Já jsem normálně se podařilo najít úplně takovou jakoby zlatou střední cestou. Já jsem ještě nestal, abych tím uprostřed koncertu tam přišel, no, kámo. Já mám tolik energie, já nevím, já můžu ale mně se podařilo to, že jsem fakt našel jakoby nějakou sílu pro toto jet a neunavit se a nedávat zbytečně prostě jako hype. Jo, nějak se to, nějak se dobrý. Počkej, to je vážně. Za mě to byl kurevský skvělý koncert.